No zdali, tady na kaši a vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky Below Zero. Čau čau. A s pohledem na rotujícího mnichýrovce se s váma tady vítám, vážím přátelé, dnešního dílu. Pokud jste neviděli ten předchozí, určitě to dožeňte, ale já věřím, že jste to viděli. No a že dneska budeme pokračovat v našem dobrodružu. Dneska máme v plánu dostat se na stanici Delta. Máme taky prozkoumat tu oblast, která se hemží nebezpečnými tvory. A podívat se dolů do té jeskyně prekurzorské. To možná dneska uděláme jako první. No a pak jsme si tady udělali nějaký vychytávky. Máme tady past na ryby. Někdo se to tam označil za šikanu. Ale víte co? Na kaši? Šika? Na? A? Osud? Ne, jenom náhoda. Ale, pojďme teda jako první věc. Udělat novou baterku pro náš kluzák. Tady tohle to máme 2%, ale to není úplně ideální. Plus bych si chtěl někam uložit tyhle ty suroviny, protože kdyby jsme tam něco našli zajímavého, tak samozřejmě by bylo dobrý to taky moc vzít sebou domů. Takže, pojďme tady ulovit nějakého měchýřovce. Tak to zrovna nebyl měchýřovec. Tak, a pojďme se teda najíst, napít, když už jsme tady. Aby jsme na výpravu byli připraveni, jak jen to bude možné. Tak, uděláme si filtrovanou vodu. A asi si možná upeču i tu obručovku. Tak. Potom tady máme ještě označenou tuhle tu mobilní loděnici a laserovou řezačku. To nás všechno ještě čeká, ale... Vypil jsem to nebo ne? Proč? Hej, halo. Dobrý. To bylo docela zajímavý. Ale dobře. Pečená obručovka. Krásný, nádherný. No a vejde se nám to sem? Bohužel ne. Takže, co s tím uděláme? Nejspíš budeme muset udělat tuhle tu vodotěsnou skříňku. A někam si ji sem pláznout, protože jinak se tohle z toho nezbavíme. Takže, zahodíme. Krásně se nám to tady otevřelo. Alespoň jsme tuhle tu skřínku vyzkoušeli. Vím, že na začátku v první sérii jsem tyhle ty skřínky docela dost používal a zneužíval. A že se tam prostě nic moc nevejde, to je hrozný. Ale prostě já tak dobrá věcička. Mně se líbí, jak tak jako hezky plave. To je taky novinka. Předtím tak jako byla strnulá v prostoru. No a pojďme udělat teda ještě baterii. Zůstala mi nějaká... Ne, nezůstala mi měď, ale... Nejsi si myslím, že tady nějaká je. Takže tady odložíme zlato. A když už jsme u toho... Tak pojďme tohle to všechno předělat na ingot, aby se nám to lépe vyšlo do inventáře. Tak, takže tak, tak, tak. A tím pádem nebudeme mít problém s tolika věcma. Tak, a baterie. Krásná nádhera. Máme to vykraftěné. Takže, tohle to já si teď uložím sem. A zbytek taky sem. Krásný, nádherný, úžasný. No a tady v tomhle tom... Pojďme vyměnit baterii. Tak, vypneme mapu a plaveme tamhle prozkoumat tu jeskyni. Tak jo. Ponoříme se sem do hlubin nebezpečných. OK, tohle bude ještě zajímavé, ale snad přežijeme. Primárně musíme najít tu jeskyni. Což tamhle máme ten blikající tento bábul. A tamhle máme tohle a pokud se nepletu, tak ona byla někde tímto směrem. Takže se podíváme, ještě se jenom tady v rychlosti nadechnu. Co pak to tady máme? Mimozemská vejce. Dobře, tak jo. Pojďme se podívat. Jestli to nebylo tímhle směrem. Vypadá to, že snad ne. Tak. Tady je taky nějaká jeskyně. Ale... Tady to bylo, ano. Ano, jsme tu správně. Tak jo. Tak pojďme teďko... nahlédnout a poslouchat do té mimozemské jeskyně. Tak, OK, seberu ještě jedno, ale víc už jich tady asi nechám. Další vejce, dobře. Tak, ale abych se tady úplně nezdržoval a neumřel. Tak, tady máme dýchač, výborně. Sluch je vyčerpá. Tak a pojďme zkusit najít vstup. Kterýž to? Tam nám to bliká, tady nám to bliká, všude nám to bliká. Tak, dobře. A
Tady máme vstup, výborně. Pamatuju si to dobře. Tak. Teď všude tyhle ty vajíčka. Okej. Okay. Já si myslím, že tohle to budou vajíčka těch nových namodovaných tvorů. Furt nevím, jak se jmenujou, ale takový ty žížely. Tak, no a my jdeme sem. Hello? Is someone there? In the manner of speaking. OK. Slyšeli jsme hlas. A máme tady robotka. Nazdár, mimozemský robot. Klasika, náš starý známý ze Subnautiky původní. Tak. Co pak se tady o něm píše? Je to jeho nízká úroveň ohrožení v rozporu s pokročilou technologií, která je zřejmě dostupná pro její návrháře, což naznačuje, že bylo zamýšleno více k hlídání cizích zařízení a opravě poškozené infrastruktury, než k odvrácení útočníků. Přes jeho jednoduchý design je tato konstrukce v minimalismu zcela elegantní. Čtyři elektromagnetické nohy umožňují pohyb po podlaze, stěnách a stropech přiměřenou rychlostí a zdá se, že jsou vyměnitelné. Vnitřně existuje jen málo pohyblivých částí, což činí tento konstrukt energeticky efektivní a odolává opotřebení v průběhu času. Nabíjecí jontová rezerva energie zajišťuje, že bude pokračovat v provozu. Cool. Výborně, ale dobře, někdo na nás mluvil. Kdo to byl? To se dozvíme. Tak, no a naštěstí tady můžeme dýchat, takže velice fajn, projdeme touhle tou jeskyní. A... Okay. Ooh. We can help you better if you show yourself. If we could show ourselves, we would not need storage. Přesně. You mean you don't have a physical presence? Are you one of them? An architect? Storage medium identified. We will be lost unless we find a new host. Can you help? Can you use my PDA for storage? You are not with the group from before. Your cybernetic components bear their signal. Altera? No, my equipment is, borrowed. It will have to do it. Okay. Dobře. Tak jo, takže tady tomuhle z tomu zařízení dochází energie. A na to, aby se ten tvor někam uložil, tak bude potřebovat naše úložné zařízení. Náš úložní prostor. Takže mu nabídneme svoje PDAčko. Vážení přátelé, a tady je ta krychlička. Jasný. Tak určitě. Sotva se známe a už mi láká do svý svatyně. A už chce do mého úložiště. Klasika. Klasický prekurzoři. Tak, přátelé. Tohle to mimochodem, když přidali do Subnautiky Below Zero. To mě úplně totálně odpálilo. Takže užijte si krásný filmeček. Transfer complete. How do you feel? Why do you sound like you're inside my head? The facility identified hospitable capacity within your cerebral cortex. You are in my head? I offered you my PDA. Get out! Oh no. Does your kind perceive a boundary between cybernetic and organic components? My mind is not a component. You sound angry. We will allow you a moment to process. Don't you go silent on me. Hello? This is not happening. That's the explanation. It's not happening. Přesně tak, přátelé, nic se nestalo, nikdy jsme tu nebyli, nikdo nás tu neviděl a kdyby se někdo ptal, tak mě neznáte. Dobře, no krásné, jak se to tady rozsypalo, moc hezké. Já se tady samozřejmě oskenuju, datová krychla architektů, ale pokud jste, tak nějak jakože nepochopili, co se stalo, to já si myslím, že ano, vy jste chytří, tak se nám do hlavy nakopíroval, respektive přenesl pan prekurzor.
který se jmenuje Alan. Je v naší hlavě, protože naše hlava, mozek, slouží jako úložiště. A naše PDAčko ani zdaleka nemělo tolik potřebný úložný kapacity jako náš mozek, takže on se prostě do nás uložil. To je milé. No, každopádně, pojďme to oskenovat. A uvidíme, co tady o tom napíše Altera. Tak, datová krychla architektů. Zatímco vyspělá lidská civilizace se po celá staletí pokoušela vyvinout úspěšné techniky emulace celého mozku, zase že rasa architektů vytvořila platformu pro dosažení tohoto svatého grálu technologie pro prodloužení života. Já si myslím, že lidstvo už má taky takovou platformu a říká se jí TikTok. Podle mě tam spousta lidí už v dnešní době přináší veškeré své vědomí a do jejich fyzické stránky potom zanechává pouhý nutný minimum. No, nicméně, fyzicky se zdá, že se krycí kostra skládá z redundantní řady kvantových holografických uložních vrstev, které podporují hyperhustou kapacitu 35 bitů na elektron. Já rozumím. Energetické pole, které napájí zavěšenou pohyblivou kostku, slouží také k napájení operačního softwaru, což umožňuje inteligenci v úložišti udržovat vědomí po celou dobu skladování. Jakmile je uložené vědomí přeneseno z krychle, komponenty se stanou inertními. Bez pozorování a pečlivého sledování procesu zálohování je obtížné zjistit, jak přenos funguje a zda je proces skutečně bezestrátový. No, přátelé. Takže tak. Nejenom, že se nám to tady rozpadlo, ale ještě tady došla energie. V tomhle zařízení. Mě by zajímalo, nebo takhle, bylo by hustý, kdyby tím, že tady došla energie, se třeba vypl i ten energetický štít, který tam drží tu vodu, a kdyby ta voda začala zaplavovat tuhle stvěský. To by bylo hodně stylový. Ale tak to samozřejmě není. Nějaký nouzový systém drží ten štít aktivní, což taky dává smysl, ale pro efekt by to bylo zajímavý. No, a my teda máme v hlavě nějakého pana Alana. Nejspíš je to ten z 2,5 chlapa. Pojďme s ním teda se vrátit zpátky do základny. Počkej, tady máme ještě fragment C-traku, nice. Velmi pěkné. To budeme potřebovat 3, ale první alespoň máme, takže velmi, velmi, velmi dobře. Tohle to už jsme procházeli minule. Ale jako čistě teoreticky můžeme nakouknout se i tady to vypadá na docela hlubokou jeskyni. Rozumím, Maroško, rozumím, děkuji za upozornění. Každopádně, čibrďo, moc hezké. Tak jo, pojďme se tady rychlosti nadechnout a rozhodně odsud zdráme, než nás tady něco sežere. Tohle to už opravdu nevypadá jako velice příjemné prostředí, zvlášť pokud kolem sebe nemáte nějakou pěknou ponorku. Myslím tím, jako že jsme v ní. No, dobrá, pojďme se přesunout k nám do unikového modulu. Tak jo, jsme doma. No a... máme telefonát, co? Dobře. To už je aktivní, ten Neuralink od Elona Muska? Haló? We understand this arrangement is undesirable to you. You're not real. Go away. To go, we require a suitable body for transfer. Why do you keep saying we? How many of you are there? One of us and all of us. We do not think of ourselves as individual, distinct. Why don't you start by telling me who you are? You may append your seed code to my species designation. Please call me Al-An. My whole life I've been dying to meet a sapient spacefaring alien up close, and you're telling me your name is Alan? Is it insufficient? No, it's fine. Perfect. Where are you from, Alan? Your kind calls us architects. The precursor race? But what are you doing here? That is a long story. Perhaps you would prefer to focus on the construction of a new storage medium to which I may transfer. Yes. Fine, absolutely. How do we get you out of my head? I have added the information to your data bank. You will need to find the necessary components. Any idea where I can find them? It is unclear. I have been disconnected from my network for so long I cannot locate the coordinates. No, hezké, takže, abychom dostali pana Alana, prekurzorského mládežníka z naší hlavy, tak...
tak budeme muset stravit nové tělo. Uložné médium architekta. I když jsme se vyvinuli za hranice fyzického pouta, je tradiční navigovat časoprostorem ve spojení s mobilními biomechanickými paměťovými médii. Časem se měnila a vyvíjela tak, aby vyhovovala potřebám uživatelů. I když je možné přenášet se mezi médii podle potřeby, existuje určité pohodlí a prestiž ve zlepšování těla v průběhu času. U těchto médií jsme se dohodli na populárním formátu, i když existují výjimky. Je to silně opravená verze našich předcivilizovaných těl, poskytuje dobrou mobilitu, snadné přizpůsobení a snadno se opravuje. To je hezký. Takhle mluvit o svém tělu. V případě katastrofy můžeme zálohovat naše datové vzorce ve svatyni pro pozdější načtení. Ukládání tímto způsobem je bezpečné za předpokladu stálého napájení, avšak jedinečné perspektivy a vlastnosti, které se vyplynuly ze souhry s původním médiem, jsou ztraceny. Je to jako reset do továrního nastavení. Tady ten jazyk, ten květnatý jazyk v češtině je jakože OK. Ale když jsem to poprvé překládal z angličtiny, to bylo strašný. Věřte mi, to bylo strašný. Doporučuje se, aby jednotlivci byli co nejdříve obnoveni ke kompatibilní médium. Takové vhodné objekty mohou být rychle pěstovány ze semen pomocí specializovaných plánů a materiálů. I když je technicky možné, aby jednotlivec skopíroval svá data a duplikoval se do nekonečna, takové chování je považováno za nepřiměřené a jakýkoliv sebevědomý architekt by takovou okolnost vyřešil tím, že by se okamžitě odstranil. Vidíte, přátelé? Až vás někdo naštve a budete a seznáte, že je nepřizpůsobivý a nevhodný pro vaši rasu, tak mu prostě řekněte, ať se vymaže. Očividně je to běžný proces. Ježíši Maria, ty vejce jsou ale velký. No, super. Já jsem teda jako doufal, že si tady ty vajíčka uložím a doufal jsem, že budou malinký. Nevadí, ale našli jsme taky jontový krychle, nabito 100% a máme tady 300 000 jednotek energie v každý z nich. To je docela moc hezký, tady to má 100 baterie. Jen tak mimochodem, nesrovnáváme, jako neporovnáváme nic, jo, ale. Tak, no já si teda asi v tom případě budu muset udělat nějakou delší tuhletu bedínku, takže dejte mi chviličku. Tak jo, ještě jsem si udělal nějaký pití. Vital signs stabilizing. A něco málo k jídlu. Tak, protože je před náma docela zajímavá výprava. A to na stanici Delta Mulu. Já si myslím, že bychom se taky měli porozhlédnout cestou, protože bude to pro nás docela značně zajímavá a dlouhá výprava. A bude to mnohem dál, než kde jsme kdy prozatím byli. Takže já si tady takhle zapnu tenhle ten, no jako vypnu světlo, ale vezmu tenhle ten kluzák a cestou k tomu ostrovu, ke kterému se blížíme, je to půl kilometru, tak se budeme koukat, co za zajímavé biomy a biotopy tady potkáme. A hlavně, čím dál jsme od naší zaprděné plošinky korálové, dalo by se říci, v referenci na předchozí sérii Subnautiky, tak tím více se zvyšuje riziko, že potkáme nějakého nemilého tvora, jako třeba tady tyhle ty žíželáky. Oh. Počkej, na tohle jsme ale neviděli. Když tak tady na to, tak jako koukám. Tady je rejnok, tamhle nějaký PDAčko. A tady je fragment citraku. Ano Maruško, ano souhlasím. Manta arktická. Poplav se mnou, a tě můžu, výborně. Schválně, správně, tak. 30, 15 vteřin, musíme se rychle nadechnout a musíme se tam potom vrátit zpátky, protože tady by mohly být nějaký zajímavé věci. Tak. Dobrá, 75 a jdeme zpátky dolů. Protože tamhle to PDAčko, tak tam by mohly být nějaký zajímavé informace a nebo případně nějaký nový věci na vycraftění. Takže to pojďme okamžitě zneužít a zároveň fragment citraku, to je třetí. Takže C-track, máme ho. Jo, dobrý. Tak, PDAčko. Disciplinární setkání osobní služby a záznam C-tracku 3. Tohle, co si potom přečteme, poslechneme, já se dokážu páně nadechnout. A podíváme se ještě, tady kousek to někde bylo. Nová technologie, jasně. Vylepšení ponoru C-tracku vzor 1, ocelplastový ingot, výborně. Tak, je tu někde nějaký nádechník? Akýsi nádechník. Tak, a syntetická vlákna, super. A cože jsme to sebrali tady? Velká kyslíková láhev, no výborně.
Tak a fragment konstruktoru, tohleto budeme potřebovat samozřejmě. No tak jo, takže konstruktor, okno tady oskenujeme taky. Tak, tuhle místnost úplně nemusíme, tohle nemusíme. A myslím si, že bychom měli, solární panel se nám odemkl, bychom měli se unáhleně vydat k hladině. 15 stran kyslíku, cestou se pokusím najít nějaký nádechník, aby jsme nezemřeli. Ježiši Maria. Přenašeč energie, ty brdil, kolik se nám toho teď odemklo. 3 vteřiny kyslíku, 0 vteřin kyslíku, vydrž. Dobrý. No tak to byl docela úspěšný ponor tohleto. Už jenom když tady kouknu. Mimozemská vejce, jasně, flora, blé, blé, blé. Sada modulů. Povaha této mimozemské konstrukce není známa, nemá žádné jasné ukazatele svých funkcí. Sken ukazuje vnitřní světla, která vyzařují na různých vlnových délkách. Teoreticky může být ozdobné účelem komunikačního pole a holografický displej. Světelné efekty pro relaxační účely. To je tohle, co nás tam lákalo k té vesnici. A ne, vesnici, jiský. Každopádně, co nás teďko zajímá? Arktický sborník pro příští, co? Pokud máte pochybnosti, nechoďte ven. Jasně, rozumím. Silný vítr, neočekávaná zajíždka, vrstev není nikdy dost. Prostě bude zima. Ve zkrátce. A tady Altera. Jo, tohle to jsme tady našli. Tady přímo pod tím, u toho rozbitého sítraku. Emanuel. Frede, rád tě vidím, pojď dál. Nevadí ti, když to nahraju, že? Mám potíže? Ne, znáš mě, jsem fanatik za detaily a moje paměť už není co bývala. Vím, jaké to je. Ano, proto si dělal takové osobní žádosti pro své kolegy. Žádal jsem tě, abys to omezil. Takže mám potíže. Nechci, aby ses na to takhle díval. Vidím toto. Jsi týmový hráč, chceš svou práci dokončit. Myslím, že tam mám docela dobrou nahrávku. Chceš, aby tě lidé měli rádi? Stěžoval si někdo? Problém je. Ježišmarja. Problém je, že ne každý tak spolehlivý jako ty. Někdy lidé potřebují pomoci být tam, kde potřebují být a soustředit se na svou práci. Všechny cesty byly spojené s prací. Podívá se do hlavní knihy. Zdá se, že si Prolil přepravoval technologii dost daleko od její základny. Potřeba jít hluboko, potřeba sítrak. V současné době pracuje na povrchových instalacích, neměla by být nikdy poblíž vody. Já žádné upřednostňování přátel, dohodnuto? Ano, pane. Stále ti říkám, říkej mi Manu. Nepříjemný smích. Takže prostě, Emanuel. Tady normálně vynadal Fredovi za to, že zneužíval to, že má přístup ke sítraku a vozil něco pro nějaký své kámošky. Takhle. Co je na tom špatného? Ale za finérní peníze, a to není úplně dobrý. Takže chápu. Dobrá, a co jsme tady ještě měli? Záznam sítraku číslo 3. Ta zatracená ošklivá věc mě následovala na Mělčinu. Nemyslel jsem si, že by mě něco tak velkého následoval, až jsem musel jsem odhodit moduly znovu. Jo, odhodit moduly znovu. Myslím si, že bych se mohl pokusit vrátit, až odejde. Pokud odejde. Opravdu nechci sedět na dalším pohovoru s Emanuelem. Manu, jak se mu má říkat? Chci jen jet a doručit náklad v klidu. Dobře, takže tohle to vlastně nám znamená, že tady, jak jsme byli, a ztroskotal tady ten sítrak, takže tam vlastně Emanuel, teda Fred, jo, řidič toho sítraku, musel odhodit nějaký moduly, který bohužel spadly teda docela prudce hluboko, ale pokud se tam zvládeme dostat, no, tak by to mohlo být docela dost zajímavé a mohli bychom si tady odemknout spoustu zajímavých věcí na náš sítrak. No a já se teda vydám pokračovat směrem ke stanici Delta. A tohle to teda jako docela nám odemklo spoustu věcí. Minimálně stavení základny a jo. Tenhle ten bouďák, přátelé. I chuligánče, jedno pekelný. No, a je to tady, přátelé. Už jsme daleko za bezpečím naší rodné plošinky. A jsou tady tyhle ty, jak jsme jim říkali? Jožinové? Joško? Skválně, pamatujete si to někdo, protože mám za to, že to bylo něco takového, ale už si to přesně nepamatuju. No a tady jsme teďko v biomu těchto z těch vulkanických výduchů a máme tady pana Krabáka, nazdar. Čau, nadechneme se samozřejmě nad hladinou.
Tak. A pojďme se podívat na pana Krabáka. Čau Krabáku. Čau Erle. Kamenožrout. OK. Oskenujeme Kamenožrouta. A Kamenožrouti jsou super, protože oni tady vyhrabávají suroviny. Stejně jako to dělali ty Stridři se mnou tyce. Dobře, že to byl možný výkřik, nebojte se. Dobře, tak dobře, Krabákovi se nelíbilo, že jsem o něm mluvil. Dobře, v pořádku. V pořádku, v pořádku. Já ti tady nebudu překážet. Ale když už jsme tady. No. Geotermální energie, jasně, máme tady gejzíry. Takovou geotermální aktivitu. No a pokud se nepletu, tak už jsme velice, ale velice blízko tomu cílenému bodu, ke kterému jsme se dneska chtěli dostat. No a vypadá to, že jsme se dostali, tak pojďme vstoupit na ostrov. Ano. Jsme tu. Jsme tu, přátelé, tohle vypadá jak Mordor. Hezké. Bojku tady necháme, aby nám tak jako připomínala, kudy se jde sem. A prozkoumáme to tady. Kávovar, konečně. Ale vlastně nepiju kafe, takže v pohodě. Tady máme nějaký sešity, tady je další něco, tady jsou nějaký baňky. Počkat, můžeme oskenovat. Stůl, stůl, prostřený stůl, pln božského žrádla. Ano, stůl. Co je to stůl? Jak vypadá stůl? Na co se používá stůl? Stůl. No nic. Asi všichni víme, na co se používá stůl. Máme tady koš. Ten si taky oskenujeme, aby jsme si ho mohli potom vyrobit doma. Tak, respektive zatím nemáme ani žádný doma. Máme tady lavice, to je určitě novinka, to tady minulé, pokud se napřed tu nebylo, ani jako možná tyhle ty věci. A co pak máme tady? Nějaká mimozemská technologie? Ne, je to voda. Prostě normální voda, klasická voda. A tyhle ty zařízení mě zajímají. A technické osvětlení taky můžeme oskenovat, výborně. Tak, no a tady máme další molo. Počkat, dvě mola? Že tady bývalo jenom jedno. Pokud se nepletu, tak jsem tady mýval základnu v předchozí sérii, modované. Dobře, hrozí nám podchlazení. To není úplně příjemná věc, takže se takhle ohřejeme ve vodě, dalo by se říct, když to samozřejmě... Nahraná zpráva od neznámé ženy. Prostě, že nemáme les na její území. Dobře, dobře, naschledanou. Ne, samozřejmě, že ne. Pojďme se ohřát do termálního jezírka. Příjemné. Příjemné. Jsem tady pečený, vařený. A už se nám trošku rozednívá. Tohle opravdu je krásná scenérie, vážím přátelé. Úplně si můžeme užít výřivku. Takovouhle krásnou rudou záři nad ostrovem. Moc hezké, moc hezké. Tohle nevím, jestli je namodovaný a nebo součástí té hry, ale je možný, že součástí téhle hry. Víš, tak můžete dát vidět, jestli víte. A koukám, že tady máme nějakou horu. Tady máme konečně viditelnostní podmínky docela dobrý. A konečně vidíme tak jako trošku dál, než jsme byli zvyklí. Můžeme se tady trošku porozhlédnout. No a tady se nám naskýtá pohled do jakési jeskyně. Do jakési tady ty rostliny, které jsme viděli na začátku. A jaké si schody? Kam ty schody povedou? To se ukáže. Ale bohužel až v příštím díle. Prozatím nám tady vystačí tenhle ten podkovníkový ořech, moje oblíbená věc. Oblíbená kratochvíle. Ježíši, oni jsou tak velký. Dobře. Stav plus 10, ono to dokonce léčí. Ořechy léčí, přátelé. Ale neseželat jich moc. Jsou tuční. Dobrá. Tak jo, přátelé, já tady... Tady, přímo na tomhle místě, tady. U téhle z té hřejivé kytky, kterou můžeme ještě, ježišmarja, oskinovat, infralilie. Se pro dnešek s váma rozloučím. Neobvyklá suchanská rostlina, která se obvykle vyskytuje na stínách útesů, během dne míří obličejem ke slunci, absorbuje tepelné záření a ukládá ho uvnitř. V noci se lístky lilie uzavírají, aby se snížily tepelné ztráty a spolehá se na své zásoby tepla, aby přežila drsné arktické podmínky. Zajímavý. Zajímavý koníček. Dobrá, tak jo. Každopádně, tady se s váma pro dnešek rozloučím. No a příští díl, vážení přátelé, se těšte. Vylezeme na ty schody, podíváme se, co to tam je za nějaký satelit, nebo co to tam bylo. No a hlavně, kdo, nebo co, nebo
kdy je ta žena. Tak jo, každopádně ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se krásně, těšte se na další díl. Čím víc lajků, tak tím dřív se tady přistane. No a napište mi něco hezkého do komentů, třeba jak se máte. Rád si to přečtu. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího dílu. Čau, čau.